nějaké. Ne, tak to je asi maximum. Vypnu, elektrický proud, magnetické pole zanikne, tělesa spadnou. 22 plus 2 velké. Jaké to bude, když přehodím na 400 závitů? Tak. Momentálně mám všechny, co jsem měl předtím. Co další? Tak. Nějaké nespojené. Minimálně o 3, o 40 předměty mám víc. Tak. Vidíte, o dalších asi 4, takže jednoznačně, čím je větší počet závitů, tím je větší magnetické pole. Čtyřicet tři, čtyřicet dva malých, jeden velký. Ono možná i jo, protože má ty, jak jsou ty, víš, jak jsou ty proudy? Tak, 3 volty. Teplé proudy, to maximálně, ale to příliv, ale možná nemá nic proudy. Naše, přelivá hodina na měsíc. No ale jakože, že ty proudy, Zapnout. Prostě mnohem víc. Co z toho vyplývá? Čím je větší napětí, tím je elektromagnet silnější, tím je větší magnetická síla magnetického pole elektromagnetu.